Píše se 8. rok vlády císaře Hadriána. A je tomu již 5 měsíců, co se z Říma vydala 7. legie Germanica, aby prozkoumala odlehlé oblasti severní Británie hluboko za obranným valem. Proto se znepokojený vladař rozhodl povolat nás, 10. legii Albionix, aby se vydala po stopách ztracené 7. legie a v případě potřeby jí pomohla probojovat si cestu zpět do Říma. Naše legie se vydala na dlouhou cestu napříč Evropou, přes jižní Germánii, potom do Gálie a galérami jsme se přeplavili přes kanál do Británie až k opevnění Racnum. Pohled, který se nám naskytl, byl strašlivý. V ležení nebyla živá duše, co by nám podala zprávu o masakru, který zde musel proběhnout. V troskách jižní věže ležel zmuchlaný cár papíru s krátkou zprávou. Je noc a probudili mě rány barbarů, kteří se beranidlem dobíjejí přes východní bránu. Jsme obklíčeni. Včera noci nám opět přes palisády spadlo bezhlavé tělo posla, kterého jsme večer vyslali do Říma pro pomoc. Nemohu spát. Každou noc mě budí hrozné zvuky barbarů. Opět řádil temný druid a pobil svou smrtící holí mnoho našich mužů. Vím, že je to konec. Již nemůžeme uniknout. Brána byla prolomena a dovnitř vchází temný druid a svou holí pobíjí poslední zbytky, co tu ještě přežili. Prchnul jsem na jižní věž, ale vím, že můj konec je již blízko. S Bohem, Říme. Naše legie se usídlila v osadě Racnum a začala se připravovat na boj. Život v táboře probíhal vcelku klidně a proto byl čas i na různé radování. Nepřítel ovšem na sebe nedal dlouho čekat. Legie Albionix musela mnohokrát čelit hordám zuřivých barbarů a jen díky statečnosti legionářů a moudrosti legáta Quinta se jí podařilo ubránit. Avšak kouzlo mocného druida nebylo možné změnit. Bohové byli při nás a jeden zajatý barbar nám při výslechu prozradil druidovo tajemství. Budeš mluvit? Nikdy je neporazíte! Proč druhý tak vyhrává? Odpověz! Kamenná mohyla, kopec! To jediné jsem zaslechl. Víc nevím. Čem je druhý nebezpečný? Jak nám může ublížit? Má hůl, která když si dotkne čehokoliv, co válečník drží, čehokoliv, tak je válečník mrtev. Hadí co? Hadí amulet, náramek, Tak co? Jak máme s tím bojovat? kdo ho má, kdo ho nosí, tak na něho ta hůl nepůsobí. Ctí jsme potom nalákali barbarskou hordu do léčky a ukořistili hadí amulet.
všeho nejhorší byly noční útoky. Ten úplně poslední byl doslova peklem. Situace byla v jednu chvíli úplně ztracená a všichni legionáři již ztráceli morálku a začali propadat zoufalství. Ve chvíli, kdy otrávený šík zasáhl zlešeného Quinta, se zdálo vše ztracené. Jeho výkřik že se všichni Římané začali hlát jako lvi a po hrozné bitvě nakonec zvrátili vítězství na svou stranu. Poslední bitva s druidem byla krátká a rychlá. Hadí amulet nám pomohl zlomit jeho kouzlo a ten pak proklán několikrát mečem padl s uťatou hlavou k zemi. V tu chvíli umírající Quintus pozvedl hlavu. Vojáci, propouštím vás ze služeb 10. legie. Jděte domů a žijte jako lidé. Zapomeňte na utrpení a strádání, které jste zde zažili. Ať už jen vaši synové slyší zvěsti o tomto kraji, aby oni nikdy nemuseli zažít to, co vy jste museli. A pamatujte, že voják nemluví slovy, ale mluví zevnitř. Rozchod. Ale já, ať jsem hrdý Říman, nevím, zda tato bitva měla cenu. Vždyť jistě povstanou nové kmeny a čím více barbarů pobijeme, tím více se jich znovu proti nám postaví. A jednou přijde den, kdy padne poslední legie Říma a v prachu skončí vše, za co jsme bojovali. A protože legát Quintus uctíval židovského proroka Ježíše Krista, vztyčili jsme nad jeho hrobem kříž, symbol jeho víry. Nech naši potomci nikdy nezapomenou na hrdinství, které zde on a celá 10. legie Albionix prokázali.